Čau! Zdraví vás, Kuncoš, a já vás vítám u pátého dílu ze série z Hearthstone. No, a dneska mě poprvé slyšíte s novým mikrákem, doufám, že se vám kvalitka líbí, protože mně přijde naprosto super. Možná jste viděli unboxing, možná taky ne, ale myslím si, že prostě ten mikrák je bomba. A já jsem za něj fakt rád, že ho mám, doufám, že mi aspoň chvilku vydrží, ale my jsme Hearthstone, nebo budeme kecat Hearthstone. Ukážu vám ještě, který balíčky jsme si neskusili, protože chci, jelikož mám dost goldů, s vámi zkusit arénu, ale tu ne dneska. A chci s vámi zkusit, nevím, jestli jsme hráli spolu mage. Protože priesta jo, paladina jo, druida jo, a i huntera jo. Takže myslím si, že mage, šamana a warlocka jsme spolu ještě nehráli. Proto si dneska zkusíme třeba toho šamíka. A až vydělám hodně goldů, tak bychom mohli si zkusit jinou klasu. Ale ještě teda se chci kouknout, co je dneska za questy. Drogunou nebo vadem, 40 milionů, OK. Takže jo, jdeme se na to vrhnout, zahrajeme si za šamíka. Osobně balíček, co si myslím o balíčku. Balíček není nic moc, protože je postavený z basic cards, takže jsou tam takové kartičky, které samozřejmě nejsou úplně jako bombastický, ale myslím si, že ten balíček je postavený na to, aby na ranku 22 tu hru mohl vyhrát. Uvidíme, co proti nám půjde za oponenta. Je proti nám šaman, takže to je docela sranda. Já se slumím teda zvuk v sluchátkách, sorry. A máme tady teda už základní ruku, která je úplně na hovno. Takže celou ji dáme pryč, protože je to přijde na hovno. Hex je pro začátek úplně shit, protože vlastně nepotřebujete, že ho hexovat na začátku hry. K čemu vám to bude? Bo tam žádný velký shitky házet nebude, abyste hexovali. Rockbiter, docela dobrý, taunt. A jako, bylo to předtím horší, ale já samozřejmě enduju turn, protože to je zbytečný. Má takový pěkný karty, takže asi bude mít zkušenosti s nějakým tím Naxxramasem, což je mi trošičku líto, ale já taky ten nějaký mám, takže Stares, pozdravíme ho a bohužel tohle kolo nemůžeme ještě nic hrát, tak prostě tam jen hodíme totem. Taun totem, zajímavý, protože taun totem se vždycky hodí, vlastně že po vás nebude moc chodit. Tak, on proti nám vykládá coin, takže bude házet něco za 3. Harvest Golem. OK. OK, Harvest Golem. To je samozřejmě pro nás nepříjemnou zprávou. Searing totem, ale... Pounda si chci nechat, takže Rockbiterem se prostě Harvest Golema zbavím. Sice tam ještě je ten hajzl malý, ale toho můžu zabít Searing totem, to si myslím, že je pohled. Já jsem si lohl na židli, že doufám, že mě slyšíte z toho mikráku. Já jsem vedle něj docela blízko a hezky on tady postavený, tak je pěkný, doufám, že zaplay ty vole, jo dobrý, je zaplay. Jak jste mohli vidět v unboxingu, tam jsme trošku sfailili, protože jsme ho nezaplay. A hrával se nějaký úplně jiný zvuk, já vůbec nevím, co to bylo. Tak, to je fajné, tož to je fajné. Zahrajeme Senjina, zničíme tuhle šitku a myslím si, že je to úplně bohatě dostačující play, protože pak zde můžeme další kolo vykládat Yetiho, jestli má nějakou zbraň, což pochybu na tomhle levelu, že bude mít zbraň, tak bychom mohli tu zbraní zničit úzou, pak máme, že nám to returne, takže kdyby třeba tady to mělo málo HPček nebo takhle, tak je to pohoda, můžeme to returnout. Ogr je docela slušná karta. Chápu, co s tím chtěl říct, ale OK. Ogre je slušná karta, protože je to velmi dobrá karta a Fire Elemental úplně super. Jako OK, klidně si to jako udělej, to je mi trošku jedno. Hele, bude ten frog, takže když já ho returnu zpátky, tak z toho je jenom frog, že jo? OK, OK, takže můj tah budeš zahrát pouze a jenom je tyho. Tak, co on na nás vymyslí, to by mě zajímalo.
Já je dobrý, já tyjo, jsem se to chtěl podrobat na tváři a zjistil jsem, že už tam mikrák nemám, tak se tam můžu podrobat. Já se tam můžu podrobat. Tak, a co nám vymyslíš, ty oponente, prosím tě? Ježíš, Maria Nerubianek, to je úplně trapný, jak to můžeš hrát takovou trapárnu, je to aspoň beast? Není. O ničem karta. Tak dělej, pust nás ke hře. Jo. Takže jak to uděláme? Můžeme mu dát Wind Fury. Airchuck je rozhodně úplně bombastická karta. Který ho myslím bych mohl použít na tohoto z toho Nerubiana. Aby mě tolik nesral. Ale co pak zahraju, to vážně netuším. To vážně netuším, co zahraju potom. Asi budu se dát Uzu s tím, že budu doufat, že on nemá zbraň. Spell damage. Nádhera! Nádhera, tak s tím jsem ani nepočítal, protože já vlastně Airchokem můžu zabít tady tohohle Sragoru. Ještě ho Silence Note, takže čau čau. Žádnej tvůj blbeček nebude. Tohle zničíme. Myslím si, že to úplně dostačující. Zahrání. Vlastně mohl jsem mu dát Wind Fury a ještě mu zničit tohle. To mně nedošlo, to je trošku chyba na mé straně, ale tak. No, je to chyba. To je špatný, to jsem měl udělat, protože on se měl teď nějak zmohl samozřejmě. Nevadí, no hold, stalo se, co se stalo, stalo. Stejně ho vytradoval, že je to jedno. Tak, a co si teď vyložíme pro dnešek? Pro dnešek si myslím si, že Ogre by mohl být dostačující záminka. Totem nemá cenu vykládat. Teda, co to kecám. Ogre myslím si, že bude asi v tuhle chvíli úplně nejvhodnější play, co můžeme zahrát. Tak a co nás vymyslí náš oponent? Náš oponent může samozřejmě dát nějaký buff, že mu teda jeden HP navíc a samozřejmě se ho může zbavit. Ale furt tohoto stojí ten buff, takže jako si myslím, že to není úplně špatný play. Co můžeme v příštím kole vyložit? Můžeme si vyložit Fire Elementala plus k tomu nějaký totem, což je co zajímavý, nebo jestli tady ten bude třeba. Samozřejmě je dobrý tam hodit Fire Elementala a když vám kolo přežije. Když vám kolo přežije ten minion, tak vlastně ho můžete dát zpátky a zase bude mít Battlecry, že jo, to je úplně super, si myslím. Tak, ty mě jdeš do ksichtů, jestli správně chápu. OK. Tím lépe pro mě, protože... Protože co já udělám? Zbavím se tohohle z toho, že jo? Tak co je teďko nejvýhodnější udělat? Já samozřejmě se můžu zbavit Ogrem Shielda a zabít ho tím. A nebo můžu použít Battlecry, Wind Fury. Jo. To bude asi lepší nápad, takže dám mu Wind Fury. Jau. Samozřejmě bohužel chcípne, ale já mu tím vytradu docela dva dobrý miniony. A pak tam vyložím Firementala, kterým zabijem totem. Samozřejmě nebylo to úplně výhodný, ale když já teďkom vyložím Ancient Brewmastera, tak si ho returnu do ruky a můžu použít 3 damage znovu Petrkrém. Pokud měl samozřejmě zabije nějakou šitkou. OK, zabil ho nějakou šitkou, to nevadí. Tak já budu muset jednat, protože potřebuji nějaké miniony. A myslím si, že ten boreček by nemusel mít zbraně. Takže asi budu muset vyhodit úzlaži, co tady dneska přijde. Teďka přijde. Ježiši, Bloodlust, oh shit, no tak to je na hovno. Sakra, překazil mě moje plány, což je blbý, hodně blbý, debilný, kurecký. Vatadu, já vím, vatadu, to nevím, vatadu. Ale mám blbě, v ruce strašně blbou ruku, což je
Sakra, teď jsem v koncích, jsem úplně v koncích. Protože já nevím, co mám hrát. Házet si do ruky to tam je o ničem, blbost. A víc, on to může zničit, že jo. Brewmaster. Brewmaster, co ty jsi to spáchal? No tak mě nezbývá nic jiného, než ho opravdu vyložit. Tak já asi vložím Brewmastera. Je to úplně shitplay, já vím. Že já jsem blbej, co jsem to udělal? Nope! Tyjo, co jsem to udělal, to opravdu nevím, netuším. Jsem úplně navedený, já vím. Teď vůbec nechápu, proč jsem tohle udělal, já jsem to totiž myslel nějak jinak a ono mě to nedošlo. Nevadí, moje chyba, omlouvám se. Oh shit, tak to je špatný, to je špatný. Dobrý, je po něm. A ty stejně nic nemůže rád, že je to k ničemu. A to si moc trakámo nepomohl, nic proti. Tak. Co já zahraju? Když dám minionům víc hápek, to mě samozřejmě hezky pomůže. Ale tak potřebuji zabít tohohle blbečka. To má stejně jenom Battlecry, jinak je to obyčejná 5-4. 5-4, no právě, je to 5-4 do prdele. Takže mi to stejně zabije. Shit, to je tohle, co to je napínavá hra, teda to je napínavka. Já když mu to zničím, tak se zbavím tohohle, ale tohle je nejdůležitější udělat. Tohle je nejdůležitější prostě udělat. Pak hodím to temíček. Buffnu něco, nevím, jestli mám cenu buffovat tohle, spíš bych buffnul totem na spell damage. Tím pádem s ním teď můžu hezky hrát. A ještě nevím, jestli mám vyložit úzu. Hele, já si radši budu šetřit, protože člověk nikdy neví. Tak teďka opravdu vidíte můj shitplay, ale je to pouze z důvodu, protože nevím co jinýho hrát a nemá cenu si šetřit karty, protože pak jste prostě v řítě bez nich. Teda právě, že co to kecám, hele. No, výborně, ještě jsem tu úzu tyho si nechal, ještě jsem si ji nechal. Tak ty tady budeš na mě machrovat s exkou, jo, ty. Dobrý, má po exce. To je nejdůležitější. Most important thing. Feral Spiriti, úžasná karta, Feral Spiriti bomba. Takže vyložíme úzu. Čau. A zničíme samozřejmě, dáme si tam samozřejmě z čempiona. A Hex to nejde, co? K tomu, škoda. Nebo si vám nemám dát Bloodlust. Myslíte, že je lepší samý čempion nebo Bloodlust? Co mám kurva hrát? Čempion, Bloodlust bude pak. Takže, kill, ksicht, tak a už mám 25 HP, well played, thank you, bitches, thank you, I thank you, tak tohle je drsná hra, myslím si, že borec, tohle si klidně udělám, mu to vytradu, hele, nebuffuj to, ser na to. Nabuffuješ to až pak. Počkej, co udělal s tímhle? Aha, to je hajzl. Tak samozřejmě náš oponent neví, co hrát. Tak dělá takovýhle šitkoviny. Bohužel se bude muset zbavit naší krásné úzy. Bylo mi ctí s tebou sloužit, úzo. Ale bohužel. Můj čas nadešel. A důležitější je
zničit šampiona, protože ten nás tu chvíli obtěžuje velmi mnoho. Tak, teď jako ještě win nemám v téhle hře, protože mám 9 damage v ní. Až příští hru bude win. Spell damage mu radši rozdrtím, protože člověk nikdy neví. A peru to do něj. Nevím, čím by mě mohl teď oponovat, protože mám úžasnou bordu a ještě k tomu Bloodlust. Možná by měl Lightstormu. Děkuji příteli, krásně jsme si zahráli. Děkuji. Tak, jsme na ranku 21, což je paráda a náš díl se bohužel blíží ke konci. Bylo mi ctí s vámi si pokecat, když jsem si tady vlastně zavedl monolog. A my se uvidíme u dalšího dílu, kde si představíme mage, pak se ještě představíme jednou loka a pak si dáme něco pořádného. Takže doufám, že se vám video líbilo, jestli si jo, tak rozhodně dejte like za mikrák a taky za mě, protože Hearthstone mě teď baví a budu ho hrát a uvidíme se u dalších dílů, takže čau čau, lajkujte, odebírejte, komentujte, čau čau, mějte se.